Hezký den. Já jsem před chvilkou odvysílala odpovědi na otázky k prvnímu týdnu kurzu Jak žít své sny. A jedna z nich mě tak nějak ťukla a měla jsem impuls, že bych měla udělat vysílání i do tohoto veřejného prostoru, protože je to téma, které mi přijde velmi důležité v našich životech. Tak co je ta otázka? Ahoj Deniso, děkuji za tento program a o tuto oblast se řadu let zajímám a plním si své sny. Jízda na koni, pes, život a cestování ve Španělsku. A tak jdu s dotazem. Občas se v životě naskytne chvíle, kdy si říkám, jestli má smysl to, co dělám. Jestli to není ztráta času a svůj pomyslný žebřík úspěchu jsem neopřela o špatnou zeď. Ač vím, že vytrvám, protože mi to stále dává smysl, což si myslím, že je klíčové. Mohla bys prosím sdílet své tipy i tipy účastníků předešlých kurzů. Jak poznám, kdy v něčem pokračovat a objevující se překážky jsou pouze zkouškou a temným údolím a kdy se mě naopak snaží život nasměrovat jinam. Tak já osobně tohle téma považuji za velmi důležité, protože každý z nás se ve svém životě setkáváme s chvílemi, kdy jsme někam vykročili a jdeme si za svým cílem, za něčím, po čem jsme dlouho toužili a přijdou překážky. Něco nás zastaví, něco se nám nepovede, může to být zdravotní zastavení, finanční, emoční, něco v životě se začne odehrávat nebo najednou lidi nám hází klacky pod nohy a nebo aspoň najednou nemáme jejich podporu, o které jsme věděli, nebo se objeví úplně nové překážky, které jsme ani nečekali. Jak to máme interpretovat? Znamená to, že jsme vyrazili špatným směrem a měli bychom to přehodnotit? Nebo to znamená, že to jsou zkrátka překážky, které máme překonat? Pravděpodobně jste mohli slyšet za svůj život i řadu příkladů, kdy za nějakými velkými úžasnými projekty, které se staly, které se zhmotnily, byla obrovská vůle toho tvůrce projektu, aby to dostal do světa. Jo? A na té cestě většinou měl spoustu překážek. Mně tady například napadá Jack Canfield, a pravděpodobně jste někdy slyšeli název knihy Slepičí polévka pro duši. Jo? A on, když s tímhle konceptem přišel před několika desítkami let, tak mu všichni říkali, to je úplná blbost. Žádný vydavatel to nechtěl vydat, říkal, příběhy nikoho nezajímají a ten název, to je úplně trapný. Ale on měl takovou vizi, kdy prostě získal tu neochvějnou jistotu, že to je ono a ten název je ono a svět to bude chtít. Jo? Takže on měl v sobě tady tu vnitřní jistotu, že to bude super. A chodil od jednoho vydavatele za druhým. A hádejte, kolik těch vydavatelství obešel, těch nakladatelů, než mu tu vydali. 144. Chápete to? Já nevím, kdo z vás, já bych se teda nechala odradit. Kdyby mi někdo, už jenom po desátý řekl, že to je úplná blbost, natož po padesátý, natož postý, jo, ale on prostě šel furt dál a dál a dál. A nikomu se to nelíbilo. A pak to někdo vydal, no a je z toho obrovský bestseller. Jo? A takových příběhů je celá řada. Jako nějaký herec, který si vytvořil scénář a teď já nevím, co to bylo, jestli Rambo, no nějaký takovýhle akční film, jo. A on si tam prostě napsal tu roli sám pro sebe a že to bude hrát a oni mu říkali ty ostatní, že jo, ty filmaři a to říkali, hele jo, je to dobrý, my to natočíme, ale bez tebe. A on, sorry, tak to já dodal. No a prosadil si to a zase ohromnej, ne bestseller, ale jak se to říká u filmu, no prostě skvělý film, trhák, jo, a tak dále. Takže ty překážky, já si myslím, že neexistuje žádný velký projekt, který by neměl překážky na cestě. Že to zkrátka neexistuje. Každá velká věc si žádá své v uvozovkách oběti, respektive spíš tu vytrvalost. Vytrvalost toho, kdo ten projekt nese. Z čehož vyplývá, že překážka neznamená, hele, je to blbý, zastav se, nech to bejt. A současně ale jsou i situace,
kdy opravdu ty překážky nás mají zastavit, nebo třeba i jenom pozastavit, jo? Například, když lehneme s nějakou nemocí nebo úrazem, tak evidentně je to zkrátka pozastavení se a třeba v tom pozastavení nemáme ten svůj projekt vzdát, ale něco přehodnotit, něco má dozrát nebo se dostat do větší hloubky. Takže i to může být přínosem. A pochopitelně jsou ale i varianty, když jsme si vybrali z hlavy nebo špatně, nebo jsme si vybrali něco, co sice bylo dobrý před 5 lety, ale dneska už jsme se posunuli dál a máme dělat něco jiného a jenom lpíme na té svojí myšlence z doby XY a jakoby se to vyprázdnilo. Jo? A tam je pak dobrý to pustit a říct si, hele, vesmír mi dává znamení a nemusím to dodrhnout za každou cenu. Jo? Vždyť už je to starý, to moje přání. Vždyť mě dneska záleží na něčem jiným. A tu odpověď, jestli je to tenhle případ, anebo ten předchozí, jestli máte vytrvat, anebo to pustit, tu odpověď si můžete dát jen vy sami. Ukazatele proto jsou míra živosti, energie a nadšení, kterou cítíte v sobě, když nad tím přemýšlíte. Mělo by vás to vnitřně dávat do pohybu, mělo by vás to rozechvět, jo? Měli byste cítit tlukot vašeho srdce, když nad tím přemýšlíte. A pokud ho necítíte, tak se mohlo stát, že je to cíl, který už je starý, nebo ani není váš, a nebo je moc malej. A vy potřebujete navýšit tu laťku toho, kam jdete, aby vás to vůbec bavilo. Jo? A když vnímáte, že jste tam hodně mechanicky v tom hlavou, že jste vyčerpaný fyzicky a že vaše vnitřní nadšení opadává, tak to může být ukazatel toho, že buď toto mám úplně pustit, anebo minimálně mám se pozastavit. Jo? Někdy ty znaky toho, že nemáme energii, neznamená, že jdeme špatným směrem, ale že se potřebujeme zastavit, načerpat sílu, získat nějakou moudrost vnitřní a třeba ten náš projekt potom poběží dál, ale my tam potřebujeme mít takový nádech. Jo? A v tom nádechu, v tom zastavení se, možná i sami přijdeme na to, jestli v projektu pokračovat, nebo ho nějak doladit, a nebo ho pustit a říct si, hele, OK, sice jsem do toho dala celý svůj život, ale tohle není můj život. A udělala to spousta lidí, jo? Že strašně moc lidí třeba zjistilo, že nejenom, že vystudovali blbej obor, ale ještě 20 let v tom oboru pracovali. Tak je lepší říct, tyjo, jsem vystudovala právničinu, stálo mě to teda několik let fakt hustýho úsilí a mýho života, ale já to dělat nechci. A je lepší tohle zjistit ve 30 než v 50, jo? Takže si dovolte i pustit to, co nefunguje, přiznat si, opřela jsem ten žebřík trošku blbě, tak co se dá dělat? Tak já z něj zlezu zpátky a jdu líst tam, na čem mi opravdu záleží. A ještě poslední tip. Někdy vám může pomoct i zpětná vazba vašich dobrých přátel. Jo? Ale tady byste měli být opatrní, protože vy potřebujete lidi, kteří jednají z místa intuice a ne z místa hlavy. A když někomu řeknete o svém projektu a on řekne, wow, to je skvělý, teď se celý rozzáří, tak to jsou dobrý znamení. A když je tam takový jako dobrý, tak to není úplně nejlepší znamení. Ale říkám, musíte být opatrní a být s lidmi, kteří mají intuici na prvním místě a ne hlavu. Protože jak jste slyšeli v příkladu o Jacku Canfieldovi a mnoha dalších podobných, tam mu strašně moc lidí řekli, to je blbost, to nikoho zajímat nebude. Jo? Ale bylo to z hlavy, protože ty nakladatelé, oni měli své statistiky, oni věděli, teďka frčí tohle, lidi chtějí číst romány, ne příběhy, název musí splňovat tohle a tohle a tohle kritérium, ty máš úplně jiný název. To byly z hlavy rozhodnutí. Jo? Takže pokud se obracíte na někoho, aby vám poradili, aby vám jakoby vyzrcadlili tu energii toho vašeho projektu, tak potřebujete někoho, kdo jedná z místa srdce, emocionality, intuice a ne tolik logiky.
Tak já doufám, že pro vás tohle vysílání bylo inspirující. Mně to přijde jako velmi zajímavý a velmi důležitý téma v našem životě, protože každý z nás někam směřujeme, něco tvoříme, na něčem pracujeme, ať už vědomně nebo podvědomně. A bývá dobré se čas od času zastavit a říct si, jdu správným směrem, nebo tady investuju energii do něčeho, co už je mrtvý, na čem mi nezáleží, co vlastně vymysleli moji rodiče třeba pro mě, že to je dobrý život a mě to takhle ale nebaví. A nebo si řeknete, tyjo, sice na to nikdo nereaguje dobře, ale já vím, že je to skvělý a svět to potřebuje. A já to prostě udělám. Já to do toho světa dám. A cítíte to v sobě, máte tam ten vnitřní plamen a jdete za tím. Tak pokud v sobě máte vnitřní plamen, který se týká nějakého tématu, tak vám mozřím palce, aby hořel dál a aby váš projekt dostal do hmotné podoby a přinesl užitek mnoha lidem. A pokud jste v situaci, kdy už jenom tak mechanicky, roboticky žijete něco, o čem víte, že s vámi fakt není v souladu, tak abyste měli sílu to pustit a najít prostor, který vás bude oživovat a přinášet vám radost a energii. Mějte se moc krásně.